vás podporoval ve vašich začástích, teď se vracím, tak super. Super. Takže Gololobov strikes back. A zítra já budu streamovat večer od 6, ale chtěl bych se najít čas zítra, sem to půjde. A už doplnit inventář, takže ještě jednou opakuju, pokud někdo dal dono přes 1000 korun během subatonu, případně kdybyste náhodou chtěli dát, tak takovýhle pravidlo i nadále, to nebylo jenom během subatonu, můžete si vymyslet věc do inventáře. A já mám myslím zatím 3. Tak nějak tři ty itemy, takže je budu na Midjourney nějak dávat a přidávat a podobně. A pak chci, aby právě ten můj lustoprcký inventář nezel prázdnotou, takže snad to do zítra aspoň částečně zvládnu zaprdnout a dát vám třeba aspoň další, jako ještě jeden level vychytávky. Nebo dva. Please, Father Logan, Rector Janis. If you have any food to spare or stomach ill at night, like Luxcarotsepas. Jo, jestli to správně chápu, tak oni se shapeshiftnuli těle shapeshifteři za kleriky Ilmatera, který vlastně jakoby je přes utrpení. A tím pádem tady s nima dělají úplně šílený věci. Že jo. Jo. No to chápu blbě, ale masaker. Mně pořád připadne, že lidi neví, že můžou streamer staty i snižovat, nejen zvyšovat. No to bys zkoukal, když tady byl subaton. Tak mám 7 z 10, 10 z 10, 10 z 10, ale během subatonu jsem měl energii na jedničce, úplně v pohodě, strábo. Tak jo, tak tady už nic dál není. Takže ještě tady. Máme nebo zkoumáno. Ok, já tady ukážu, už to prázdno. To je zase hezká lokace. 7, 10, 10 je dost OP, to je pravda, no. Takový dotaz, kolik postav můžeš mít v partě? 4. Jste mi PP. Vždycky jenom 4. Ale máš... Ale máš tábor, v kterém jsou všechny ty zbylý postavy a ty je můžeš měnit. Takhle se Oper streamer, že jo? Nerfněte ho někdo. Jo, udějte novej patch. Ale jakoby já nevím, jo, chci ty vole, tady je wooden chest. A já nevím, co tohle je. To tady uložím a zkusíme do toho střelit nejdřív oheň. Vždycky jako zkoumám. Dobrý, tak toto není. A největší odolnost, no... Let's get going. To zvládneš. Jsi mních. Gčko, aby jsem si rozdělil grupu. Cloud kill. Píčo, ten mu dal jak svině. Jo, tamhle je ta venta, ok. Mě by zajímalo, kde se to číslo 4 ve hrách vzalo. Proč dost her více postav nebo spoluhráčů nepodporuje. Děkuju komukoliv, kdo to byl. Marek, koukám Perháň na... za follow na YouTube. Já si myslím, že to je z několika důvodů, Vladimíre. První je, že starý krokovačky měly vlastně jakoby dvě pozice vepředu, dvě vzadu. Z toho to vzniklo. 3-3 už by byl masakr. A upřímně 4 postavy je i ve stolním D&Dčku úplně ideální. Za mě je nejlepší hrát jeden Game Master a 3 hráči, nebo jeden Game Master a 4 hráči. To je top. Jakože to je nejlepší možný sestavení. Asi to není úplně, podle mě, 100% odpověď na tvoji otázku, ale... No my tam teďkon teda, já tam můžu hodit... nějakou truhu, ne? Batoh nebo něco. A děkuju za další follow na YouTube. Děkuju, ať už jste, kdo jste. Teoreticky už to tam...
soubojem. No, dobrý. Dost dobrý, ne? Tady se dostal, ty jova. Have to keep going. Já si můžu vlastně tu... Ne, ty vole! Mě čekal, že mi tam půjde. Vocas. Ach jo. Dobře, ty už nic neděli, prosím tě. Whatever comes. I'm ready. Neloadujem, jo? Hraju furt tak, jak to je. Mě spíš zajímá, jestli si můžeš vytvořit víc postav při hře dvou hráčů na dělené obrazovce. Že bychom měli ve dvou, tři vlastní postavy s jednou z předpřipravených. Myslím si, že ne. Myslím si, že právě to jde vohcat tím, jak jsem to teď jako omylem vohcal já s tím radarem, že mám tady takového manka. Že jsme hráli jakože ve dvou, on pak už neměl čas nějakou dobu, asi den a půl, dva. Během subatonu a pak jsme zjistili, že opravdu je to k prdu, protože kdyby se připojil zpátky do hry, tak by si strašně moc vyspojiloval. A já jsem mu říkal, že vlastně radši oželím jako to, že by bylo super, kdyby tady byl na streamu a mnohem raději chci on jako můj kamarád, aby si pořádně užil tu hru. Takže jsem mu řekl, ať už dál nehraje se mnou. Pojďme takový rolím, které ty postavy v partě mají. To je dobrý point, Mariarči. Děkuju. Protože máš většinou tanka, máš nějakého rouga nebo střelce, máš healera a máš kástra, že jo, jako kouzelníka. Pravda. No, tady je problém, že já si umřu. Dobrý, dala to. Se trošku na hovno, ale... Vytáhl jsem to od tamtať. Tak. To jsme parta, ty vole. Tak. Pak dělal jenom kvůli tomu. Kdo kusere. A dobře. Tak pojďme. These boots have seen everything. Přes větě v táboře si musím dát najmout vlastní postava. Jo, ale nejde to hned od začátku, přesně tak. Ale relativně brzo ne, jestli se napletu kuci. Já jsem to nepoužíval. Protože se na to ještě podívám a divím. A hrozně by mě zajímalo, jestli když jsem třeba na... Jestli to správně chápu, tak až budu třeba na 12. levelu, tak si můžu najímat kamarády na 12. levelu, ne? Takže třeba pro mě jako vlastně na YouTube to bude opravdu boží, protože já si najmu nějakou postavu uliče a tím pádem budu moct na video, když budu třeba říkat, jak si správně udělat jako druida, tak to budu moct díky tomu ukazovat, ne? Chápu to správně? Tak, dungeon za námi. Hrál jsem to po 105 hodinách. Velmi hořkosladký konec. Ne kvůli hře, ale kvůli rozhodnutím. Hustý. A jdeš znova? Grepy? Taky dávám to prej už taky dohrál. Už drtí novou postavu. No taktičně ne, já taky pojedu. Dark Arch taktičně je určitě můj druhý run. Jsem si jistý. A jestli to pojedem, tak tady si myslím, že už možná by mohlo být větší pravděpodobnost, že by Radan mohl, protože bychom to nehrali každý den, no třeba jednou týdně. Ještě uvidím, jestli to je vůbec reálný. Jsem s tím pořádně zapřemýšlel. Taky jsem měl takový hořkosladký, ale jsem rád, že jsem se za těma rozhodnutíma stál a neludoval, to je super. Jsem zvědavý tady, jak dopadnu já. Tady
to jsme nahoře, jasný. Strašně hezky vypadá. Tady jsme byli dole, tady byl někde jeden ten klerik, že jo? My jsme už asi pokecali, koukám. Tady je. I've said all I have to say already. Now I just want to pack up my kitchen and leave. Radar je mimochodem váš společný kamarád s mým přítelkyní. Hele, já skoro neznám člověka. To ne, že bych umenčoval samozřejmě tvoji přítelkyni, jo, Gololobové, pro boha. Ale Radar je ten typ člověka. Radar a Jarda Konáš, to jsou mý dva kamarádi, který znají všechny. Všechny. Tak jako většinou, tak jako Jarda Konáš nás spojil s Radarem, že jo, ale nedivím se, nepřekvapilo mě to. Ames Frey, děkuji moc krát za follow, vítám tě tady. Asi bys měl nejdřív uklidit tady všude tu krev, než půjdeš. I'm not touching it. Not with a mop 10 yards long. That's Father Logan's blood. Počkat, ale já to znala, okej. Okay. Proč tady máš krev svého otce na zemi? He was attacked in the cellar. He had a private altar down there. Used to like the solitude. The man ate like a horse, a soup-hungry horse. Usually took enough to feed a small clergy down there. Look, I need to finish up here. Sorry, že já furt otravuju. Lots of soup to clean up. Jasně. Blood too. Jo, super. Jo, našel jsem teda nějaké nepřátele dole v tunelech. Bylo to docela mazec. Oh good. More blood to clean up, I suppose. Ano, víc krve. A ještě počkej, klíč mám. Look, I need to finish up. Já vím, pardon, já jsem říkal, že už to bude naposledy, ale teď už to fakt bude naposledy. Blood too. Našel jsem tady ten klíč, nevíš, co otevírá? Looks like a room key maybe. Nothing in here. That's for sure. Swift as my feet can carry me. Don't you be so insensitive. What the fuck? Tohle myslím to. Valeria to má rád. Look, investigator. Brilgor might have been a criminal, but he was no murderer. You're missing something. You have to be. Enough, Yanis. Listen to yourself. You are defending a man who ritually slaughtered your high priest. The evidence speaks for itself. Brilgor killed Father Logan, then, be it out of shame or profane duty, offed himself with the same blade. A my víme, že to je jinak. Je to Dumbo, že jo, Abixo? Vítám tě tady. Čau, děkuji, že píšeš poprvé. Ano, je to Dumbo. Shitey little elephant. Oh, I apologize, stranger. Language like that hardly befits a rector of Ilmater. Mm-hmm. Tak to vypadalo, že jste se trošku nepohodli. You could certainly say that. Two people just died on temple grounds. Our high priest, Father Logan, and one of the new refugees, Brilgor. Investigator Valeria thinks it's a murder. And is content to blame Brilgor, the politically convenient target. Co udělal teda jakoby správně politicky, nebo co by se hodilo teda na Brilgora kvůli tomu, aby se to na něj hodilo kvůli politice? Brilgor was a refugee. No one sticks up for them at the best of times, jasně, and with Gortash in power. Well. I expect the flaming fists will ban refugee aid now one of them's blamed for murder. Okay, bardsky, jo. Hádám, že žádná detektivka nekončí jednoduše. Určitě to bude trošičku víc složitějších věcí. Feel free to look around the temple. But fair warning, the investigator won't change her mind without significant new evidence. Už máme, že jo.
Můžeš mi říct, kde mám najít Shiru Klarven? I can tell you where to find her, but she won't be very chatty, I'm afraid. Shira passed away last year. Peacefully, mind. We buried her in the crypt under the temple, if you wish to visit. To jsme vlastně ještě nebyli. Něco, na co se můžeme mrknout? Valeria never found the murder weapon, so that could be a start. Anything disproving the refugee murder suicide angle, really. Nemůžu najít teda investigátora. Charette's caress would be my best bet. That's her usual haunt after closing a case. Yeah. I really hope you find something. For all our sakes. Nemáte šaskovská maska lid na charisma checky? No doufám, že ne. Doufám, že ne. Počkej, já už ten, jako bych si to našel, ne? Nebo ne? How goes the search? Yeah. Řekneme jí teda všechno, co jsme zatím našli. Assassins under this temple is certainly unnerving news. Thank you for taking care of them. You're on the right track. Please, keep looking. Yes. Okay. My musíme ještě vychytat vraženou zbraň. Co tohle ty vole? Okay. No treasure of silver and gold, mate. Ježíš Maria, jste skvělý. Už je dneska druhý dono. Děkuji Heimdale za 150 korun. Korun, ne koron. Stačila jedna koruna. 150 nám neposílej. Děkuji moc za 150 korun a za krásný text. Ještě jedno poděkování za krásný subaton. Já jsem se taky užil, neboj. Na základě subatonu jsem se rozhodl, že teď tady budu trávat na sociálkách vidět, ale budu pro vás 4x týdně na Twitchi a 3 videa týdně chci dát na YouTube. Já moc děkuju. I teď za to dono. Díky, díky. A super je, že to je dohodnutý s mojí ženuškou, takže plná pohoda. The crying one weeps today. Our father Logan is dead. Murdered. Jsem to fakt obešel z druhé strany. Takže tady bychom se dozvěděli, že ho zabili, pak bychom se dozvěděli, že máme úkol a pak bychom teprve šli do toho podzemí. A já jsem, jak tady furt všechno prozkoumávám, tak jsem nejdřív šel do podzemí, tam jsem zjistil všechno, pak jsem zjistil, že teda je fakt vtipný. Schválno vedení, je to tak, je to schválno vedení, dohodli jsme se na konkrétních dnech i jako vlastně časech, tak aby to co nejmí bralo mě čas s dětma. A uděláme takhle zkušební půl měsíc až měsíc a pak se uvidí. Tak jo, řekneš nám něco dalšího? I don't want to talk. My heart is in mourning. A já jsem tě chtěl odrazovat od klas videí a najednou 3 za týden. OK, přehnout si, dobrý nápad. Klas videa, budu jednoduchý. Ale já bych chtěl i mimo Baldry, víš, i fame za chviličku jít. Chtěl bych jít za chvilku do Starfieldu. Budu mít Last Train Home v předběžném přístupu. Docela brzy. Myslím si, že jestli se napletu tak nějak jako za necelý měsíc. Plus budu mít možnost se o tom pobavit s vývojářema, takže mě to hrozně zajímá, ta hra mě zajímá, takže to si myslím, že mohlo být taky super. A další věc je ještě mimo. Chtěl bych pořešit rozbor, udělat scenaristický příběhu Diabla 4 a soustředit se i na nějaký seriály. Bratr účet. Duke Stelmane, Father Lorcan, it's no coincidence. We have faith here, Duke Stelmane, yes, yeah. Faith in people, no matter where they're from. Who had more faith than Father Lorcan? How did that work out? Na Vahrem už sereš? Si taky počítám, jenom jsem teďko někdo, že tady koukají lidi na Baldery, tak jsem automaticky řešil spíš jako RPGčkový věci. Warhammer půjde zase hodně do hry, až bude Rogue Trader, to si myslím, že dokonce ne asi až tak úplně moc, ale částečně, tak jak jsem se hodně teď tady věnoval a věnuju Baldur's Gate prostě, tak takhle bych se chtěl věnovat Warhammeru vlastně v té době na YouTube.
A chtěl bych dodělat do konce měsíce další deník, kde se budu bavit o tom, jaký bylo jako vlastně moje dojmy osobní a pocity z prvního hraní Warhammeru. A budu upřímnej, mám spousty věcí, jako které byly blbý a spousty věcí, které byly super. A zároveň mám skoro doštenou tu knížku Krusády a ta vypadá skvěle, jakože fakt hodně zábavně, takže a my spíš budu hrát Krusádu ještě i taky v Rubikonu, takže jo. Ale teď to bude spíš popijánku a pak směrem k Rogue Traderovi toho půjde víc a víc a víc. Ta maska není natrvalo, doufám, že ne. Plánuješ členství na YouTube? No, zatím ne. Přišlo mi upřímně, že vlastně už nějaký členství je tady. A vlastně přišlo takový jako divný, že bych vás jako ještě monetizoval na YouTube a ještě bych vás na to něco musel dávat a nevím, jestli je v mých produkčních schopnostech přemýšlet třeba nad nějakým jako dřívějším spouštěním videa nebo něco takového. Nevylučuju to do budoucna, ale vlastně když jsem tam tu možnost viděl a došlo mi, že to je jako další možnost, jak vydělat prachy, tak jsem si řekl, ale že ne, že tam vlastně nic takového nemám. Monetizuju a nic nám nedávej. Okay. Tak to mi tam můžete dávat super komentáře mimochodem. A to je, že si tam sami řeknete, myslím, od nějakých 20 korun, až do nějakých jako tisíce nebo co. A váš komentář to nějak jakoby vylepší a dáte mi vlastně takové dono přes YouTube. A to přijdu po x hodinách na stream a klauni? Proč zrovna klauni? PTSD ze sledování i ty jak dítě. Jo, promiň, tak to. Jsme v cirkusu, takže to budeš teď milovat, Šorového. Slyšel jsem, tak to mě mrzí. Thank you, stranger. Father Lorgan's passing has saddened us all. Passing? He was murdered by one of the fugitives he was harboring. Bill, I beg you, be quiet. Even sinners receive Illmater's grace, and Father Lorgan knew that. We don't pick and choose who we aid. Ne, ta vražda je hrozně důležitá ji vyřešit, protože jasně, je fakt politická, no. Okay, vypadá to, že váš Bůh by byl na otce Lorgana hrdej. Thank you, stranger. I take some solace knowing that he died in Illmater's service. Does Illmater's service involve protecting heretic absolutists? Or perhaps I missed that sermon. Byl to Bill. Maxi, čau. You seem a kind soul. Our temple is open to you. Walk well. To je inspirací. Takže my co musíme udělat? Se podívám na žurnál a podle mě že tady musím trošku proklikat. Nemůžu kontrolovat Elden Ring. Ještě nutí toho vola, ne? Jako aby mi vybodnul oko, ani náhodou. Find a way to free Orpheus, to je cool, personal quest. A nejlepší by bylo zničit ten Elder Brain, nebo prostě jako no, a potom osvobodit Orpheuse. Dobré odpo, nevím, o co jde, ale když je tam byl, je to jasný. Jakože to je nejvíc mediokr jako jméno, jo, myslíš? Jo, tady, že se můžeme vylepšit, což zatím taky nechceme. Já, to je hustý. Tady to hledáme. Takže my musíme zjistit, co to otevírá. Ten klíč je klíč, čete, jestli mi rozumíte. Takže tady je ten wooden hatch. Ten už
už nic není, když tak se tam vrátíme ještě do toho dungeonu. Tady jsme ještě nebyli, myslím. What ails you? Marsh fever? Feather lung? Be quick, I've not got all day. OK, já tady vyšetřuju teď už nově smrt vašeho otce Lorgana. Potřebuji se dotat na pár věcí. What do you want to know? Jak moc vypadal zraněně? They cut off his hand. Sword through flesh and bone. I found a paralytic poison on one of his wounds. Lorgan was alive while they took the hand. He just couldn't scream. It's sick. Ty vole, hustý. We give them everything. And all we get is nothing but a good man to bury. Dobře. Lorgan z čestky. OK, tak taky vylutíme. Just keep your hands to yourself. You're being watched. Dobře, pardon. Nech vola kouknout se na oko, co by se ti mohlo stát. Ani náhodou, ani náhodou. Odmítám, to si upřímně tam radši narvu ty lepší ilitidí deadpouly. To se muset restartovat, mám, protože zase keška mi tady úplně... Jsem to trošku drbé. Just keep your hands to yourself. You're being watched. Pardon, to je minus 10, fuck. Příště mě sundá. Vybral si právě oběť zločinu. Ty jsi tady chyběl, Maxi, fakt. To je součást vyšetřování, samozřejmě. Dělají jenom ty největší profesionály. No? Přemýšlím, jestli tady ještě někde jsem něco nahoru nemyslel, ale myslím si, že ne. Já jsem řekl, že to vykládat nebudu, že jo? Trošku změnilo od té doby, ale to nevadí. Co tady dál? Co jsem ještě jednou teda... Vyšetřuji. Já si myslím, že totiž... Já vím. Ta chyba je, že já jsem to těšil do toho dungeonu a jedinou místnost, kterou jsem neprozkoumal, byla ta s těma sarkofágama, si myslím. Teda myslím, hned byl nějak blízko docela, ne? Relativně, myslím, že hned tady. Proto jsem ji neprozkoumal. Jo, tady to je. Tady bude podle mě snad odpověď na to všechno. A crypt. This must be where Shira Clarwyn is buried. Here lies Flinster Sunseeker, born 1400 DR, died 1456 DR. Yes, to jenom taky vyšetřuju, jo, Maxi. Prostě jako pro jistotu, co ty víš, třeba jí špatně tu ženskou dali do špatného sarkofágu. Jaký je rok ve hře, to jsi mě dostal. Co to nevíte? 1492? Myslím, nějak takovýhle. Here lies sister Shira Clarwyn. Date of birth unknown. Died 1491 DR. Chyba jsem dobrý, co? Darling Shira, faithful to the crying god. Long didst I wait, only to find thine empty flesh. Fuck. Honored Shira, her spirit hath fled, and her body but merely a husk. Swear I did to shed this foul mania and bestow it upon Shira. She was to endure, to suffer, as was her god Ilmata's wont.
Who now shall bear the madness Shah has wrought on me, so I might no longer suffer? Oh, shall it be thou? Není to náhodou ten, komu máme dát ten náramek, tomu Mankovi? Našel jsem to, no, zatím jo. Mě zajímá, po jak dlouhý době jsou vyšetřování ti chudáci v kryptě. Jo. No tady. Máme když tak hodně inspirace. The monk himself holds your answer. Tasha's hideous laughter is a powerful skill, but earning it may come at the cost of wisdom. Aha. No, jasně, takže on nám teď nabízí, už to chápu, on nám nabízí, že převezmeme vlastně to jeho prokletí. Prokletí by znamenalo, že budeme mít od něco menší wisdom, což tam třeba u nás nehraje tak velkou roli, jo. U nás je to důležitá charisma, ale budeme umět Tasha's Hideous Laughter, což je super. To hážete na někoho, když to na něj hodíte, tak musí odolat tomu spelu, jinak se na zemi směje a směje se po tu dobu, dokud to nehodí. Takže to je vypínák. Ty skrucený prsty jsou dost hustý, no. Vzali byste to, nebo nečete? Já si myslím, že bohužel zase mi nefunguje tohle. Umí to Bard, ale to by mělo být fríčkový navíc, víš? Že to není, že se to nepočítá ke spell slotům. Takže jako pořád je to vlastně jako dobrý, no. A wisdom, jak říkám, mě úplně netankuje, ale no, asi na sebe nechci brát. Už na sebe, já mám pocit, že beru všechno na sebe. Jo, že červíky, jasně, let's go, lepší červíci, tak já ještě nevím, dám si do kapsy, když tak si je dám, jakože, dobře, tak dáme, ne, nechci zdědit tvoje prokletí. Well, if laugh I must, let our alliance end on a lark. To znamená lark, čepe. Můžeš si vybrat, na koho to hodit, to by bylo vtipný, veď? Třeba na Lazel mrtvou. Tak, co my uděláme je, že tady vylečíme Manka hodně rychle, snad. Nemá něco speciálního. Vypadá to, že ne. Strašně silný. A teď, když s ním půjdu, děkuji moc krát ten film na YouTube, tak ho podle mě umlátím a ještě se hýnu. A aby ho to nebylo málo, tak mi uděláme totální bombu. Dám na něj... Ale to by mělo znamenat něco jako psina. Ty jsi dobrý. Respekt, to je hezký překlad. Děkuju. To se tady dovzdělám ještě. Nothing will stand in my way. Teď se zkusíme rozbít, no. Já vidíte, s tím léčím. Já jsem se vyléčil. Všechno? To je on? Eternally cursed then, my spirit be! I... No. Morning Lord, I call to thee, lend your forbearance! No. No. I hate it had to end like this. A torturous fate by any measure. Já mám toho Manka.
protože to mi souviselo s tím... Tady. Spirit possessed Shira's body. He refused to take on his madness, putting a stop to him instead. His spirit will forever remain cursed. A teďko teda, když si vezmu ten skvělej přívěšek, tak on bude... To mě zajímá. Já mám přívěšek, že obodněj. Je to cursed. Mrkneme, kde to máme. Když ho najdete dřív než já, tak mi klidně řekněte, jo, kde je, ale... Tady to nevypadá, já jsem zapomněl, jak to když vypadá. Shadowheart, že by ho měl, tady je. Jo, já jsem ho vyčistil, takže celou dobu jsem ho měl u sebe, nepoužíval jsem ho naštěstí, čete. A teď to můžu používat. Což je dost boží, protože... Tohle nevím ani co je, ale to je totální sračka, ale... Tohle mi dává, že mi to znova restore necky pointy, takže manky je ještě silnější než býval, což se ani nedá říct. A ještě, aby toho nebylo málo, tak mi šetr navíc. Takže jsme dodělali vlastně jakoby jeden quest, což je super. Ale nedodělali jsme, podle mě pořád. Jsme pro tu ten... Tady to. My musíme vědět totiž, kam vede ten flower key. Problém je, že to nebude nikde, asi možná tady. Ale že to bude někde jinde, no. Moving ahead. Ještě zkusím projet jednou, pro jistotu, ale... Hleda, že by to bylo někde za tím poisonem, ale to tady přeci nikde... To nevypadá, že bych někde něco zásadního myslel. Tak taky ne. No, nevypadá, že bych možná něco myslel. A tam to myslím bylo, že se šlo dolů. Zkusíme, jo. Zkusíme, uvidíme. A jo, dost má se, no. Jo, tady dole jsem ještě nebyl, podle mě, ne? Jo. Nebo jo? Myslím, že ne. Ježiš, to vypadá nádherně. Jo, a tady jsem byl, asi. Pází dovnitř. Hleda, že by to bylo někde tady venku. Jakože půjdeme prostě jako postupně po smyslu, že sem přišli tudma. Zkusit se ještě dostat nějak sem. To nevypadá... To nevypadá na nic dalšího. Nevypadá, že to fakt nic není. To je voda. To je menu. Myslím, že tady už to hotový. Barskej song. Can't stop. Pushing on. Mm-hmm.
tady jsme, ono to asi není vidět, protože nás to nenechá, ale tohle je podle mě pod Burns Crossing, ne? Myslím, že by tohle mělo být pod Burns Crossing. Jde cirkus, jdeme k němu, neboj, já jenom tady se oklikou k němu vrátím, ale myslím na to určitě, chci v cirkusu projít všechno, stejně jako kdekoliv jiné. Podle mě tohle je fakt Venus Crossing, 100% je tohle Venus Crossing. Yes. Mazec. Nad náma je celý ještě prostě jedna velká lokace. Teď jsem nahoru? Dáš, ale se to prostě vyskáče. Tak já vám to ukážu, jo? Vypadá nějakou jeskyní tajnou. Ne? No one stopped me yet. Tak ne. To smrdí tohle. Že jo? Uvidíme. To je obří a to je jen kus skály, no uvidíte, za chvilku to bude nesmysl. Jo, tady je normálně teďka. I don't mind it. Honestly. Venus Crossing! A tam jdu zase úplně špatným směrem, který není nadizajnovaný podle mě by default. Takže budeme trošku jako náladu tu hru trochu víc poslouchat, takže mrknem sem ještě, tak se stejně asi někom nahoru nedá vyjít a vrátíme se zpátky, jo. To je Baldur's Gate, už to laguje, jo. To je Baldur's Gate, už to trochu laguje, ale já zrtartu komp, ono mi to už to malinko lagovalo předtím. Still alive, so that's progress. Jenom ten komp není úplně peckoidní, takže na ty nejvyšší detaily to jde tak trošku na hraně. Jo, a tady můžu jít nahoru. OK, ale to je veliký. To je veliký. Okay. Jdeme zpátky. Super, jak je teď tady hodně vlastně, jak jsme v tom městě, že tam je hodně kecání. Že myslím, že ta vyváženost fighty versus kecání bude vlastně jakoby víc ve prospěch kecání, což je super. Tak
To se dá asi přeskákat, hádám, ne? Nebo ne? Well. Co kurva bylo? Šli jste to? Jsi taky nahoru, jasně. Fakt otázka, jak čemu je ten klíč prostě, no, který já mám. Já doufám, že to bude, hle, a to jsou ty, to je to, jak jsem to ze zhora viděl a chtěl jsem dojít sem dolů a prozkoumat to tady. Mě to fakt ta hra nechá, což je skvělý. Metro, myslím, že to bylo metro. Jako mám zásadní připomínku, že a tu hru asi nebudu hrát, jo. Tu loď nikdo neřídí. Navíc je plná vody, takže jakoby kvituju to. To je fakt blbá, nepřipravená, nedokonalá hra. Už tam je pásk asi, ale to se nevadí. Si pročítám o tom jejich engineu, co Baldur používá, a dosti zajímavá věc musím říct, tak mi tam pracují s tím ajíčkem, OK, a co, můžeš nás nějak víc do osvětit? On my way. Všichni failnuli na perception check, no tak to bouchne, ale tak to je jedno. Open up. Jú, a ono to znehodnotilo to vevnitř. Ježiš, to je skvělý. Jsem v píči. To bylo určitě něco hodně hustýho. Blbý. Počkej, za chvíli se dozví, že to je levitating ghost ship. Nedivil bych se. Tak, pojďme tady ještě. Alright, what now? Another step forward. Steam car, okay. Interesting. Tady nic dál. Nikoliv, okay. Tady se přes to musím dostat dál, jo. Tady něco hodně jako žere. Používají Divinity Engine 4.0, kdyby si o tom chtěl někdo přečíst. OK. OK, OK. Tak, co teď? Teď tady dostanu přes držku, to je úplně jasný. To nemůžu házet, jo? To je škoda. Au. To už dáme. Už se nemůže nic stát. Dobrý, odpastěno. Ty mám pocit, že to skoro vůbec neublížilo, to jsem měl úplně fucking luck. Ahoj, jak se mi povedlo prohodit postavy vlevo? První nemám postavu, kterou jsem vytvořil. Netuší někdo, jak to změnit? Nebo je to čistě jen detail? Mělo by to být jenom detail, bílá vráno, vítám tě tady. Protože to je jedno, ale každopádně ty postavy si můžeš, jestli se napadu takhle různě házet, ne? Jasně. Takže prvněž sem. Kdyby si chtěl, případně chtěla. Má to otáčíš, ale není to právě třeba jako v není to třeba jako v Pillars of Eternity nějak jako důležitý. Takže to nemusíš nějak asi řešit. A vítám tě tu zpátky samozřejmě.
To je další, jo? To je někam do nějakého sídla, podle mě, nebo něco takového. No jo. Okay. Tak. To je uložím a jenom rychle restartnu. Mám pocit, že se mi to zase začíná. No jo. Chvíličku čete, jo. Jenom to tady vytuníme. Tak. Jedna z nejlepších her roku zřejmě nebude mít pokračování. Můžou za to nekompromisní pravidla. OK. Píše Prima Cool, tak jsem zvědavej. Galaxy, to si moc krát děkuju za follow a vítám tě tady. Spouštím znova hru a uvidíme. No jak dlouho to dneska ještě vidíš? Vím přesně, Gololobové. Dneska tady budu pro vás do 5. Řekněme do 5 třeba, 5:10, protože v 17:00 tak tady mám soutěž o kolektorskou edici Baldur's Gate 3, kterou do sosování se dostali lidi během subatonu, který já jsem měl minulý týden 8 dnů v kuse příspěvkem, takže to musím vytočit, abych to potom na sociálky dal vědět. Takže tak, pak půjdu pryč, půjdu domů za rodinou. Zítra tady pro vás budu večer, takže opačně než dneska, a to budu od 6 od večera až do 12 do noci. Jakýže máš pro sobě ten nový harmonogram? Zatím docela dobrý, Maxi. Zkusím měsíc. No takhle. Vidíme, jestli se mi to finančně vyplatí, energeticky vyplatí, jestli budu všechno stíhat a jestli doma bude všechno cajk. Že to je spousty proměnejch, ale uděláme takový testovací měsíc a to je pondělí od 10 do 5, úterý od 6 do 12, středa od 10 do 5, čtvrtek od 6 do 12, takhle dvakrát za sebou. To já vyrážím domů z práce a loučím se. Díky. OK. Měj se hezky a moc krát děkuju za ten sub, moc si toho vážím. Hele, tak doufám, že se tady brzy zase uvidíme. Kolik je tam men? Dost, jo, myslím, že nějakých 170, no 117, nějaký takovýhle číslo, je to přes 100 určitě, ten brambore. Už teď jsem ty časy zapomněl. Bude naštěstí pecka od banána, změním grafiku toho, co vidíte vždycky, když jsem offline, že tam jsou časy, ale jsou starý, ještě ve staré grafice korporace. Budu vždycky na Instači, stejně jako jsem to dělal předtím, tak i teďko budu vždycky dávat týden dopředu, to znamená vždycky v neděli večer dám program a harmonogram na celý následující týden. Teď to bude dost jednoduchý, protože každý ten den vždycky bude Baldur's Gate 3, dokud to nedohrajeme, pak už se to bude variovat a měnit, tam bude tady spousty dalších věcí, které pro vás plánuju. A bude to asi i na Discordu, tam to dávají moji modi, takže minimálně tyhle tři věci, než si to zafixujete, by měly fungovat a uvidíme, jestli to ten měsíc jako potvrdí, že takhle je to správně. Myslím si, že se to dá docela rychle zapamatovat právě proto, že jsou to jakoby dva různý časy a vlastně to střídavě, to znamená pondělí je to do polko, od 10 do 5 do odpoledne, takže pracovní jakoby doba. Úterý je to večer, takže od 6 večer do 12. Ve středu je to zase do polko, stejně jako pondělí. A ve čtvrtek zase stejně jako v úterý. Nahoru dolů. Tak, jdem to loadnout. To ti tak vyšlo ty časy, nebo je to test, kdy to bude lepší? Tak mi vyšly ty časy. Ten test ne. Jde o to, že když bych byl jenom večery, tak nejsem vůbec doma s rodinou. Ale zase chci víc streamovat. A vlastně dost lidí je tady zvyklých třeba přes pracovní dobu. Takže jsme si normálně otevřeli kalendáře jakoby se ženou a jako to máme s rodinou. Ještě třeba jak mám já děcka vlastně jako nějak, co dělají přes ten týden. No a je to jednoduchý. Úterky a čtvrtky, to jsou ty večery tady na streamu, tak úterky a čtvrtky do večera má moje 10letá dcera tanečky. To znamená vlastně teoreticky já přijdu o nejméně času s ní. Takže proto úterky a čtvrtky jsou jasně jakoby večery. A potom pondělky a středy jsou do polka, abych si je právě užil, ale zároveň tady pořád na streamu byl. A ono já vlastně jakoby úterky a čtvrtky dost často budu připravovat některé věci na stream,
hlavně ty jakoby různý vychytávky, featury a tak podobně a zároveň ty dopolka, kdy nebudu streamovat, tak třeba budu používat i na scénaristiku zatím. Pátek, sobota a neděle zatím je volno, no, rušej a asi bude vždycky. Víkendy, dokážu si představit, že víkendy bych když tak streamoval pro vás, ale byl by to vždycky plán B, bylo by to, že by vám to dal vědět relativně jako dopředu, ale bylo by to až ve chvíli, kdyby třeba, nevím, moje rodina odjela pryč, nebo jsme neměli nějaký konkrétní plán a já věděl, že třeba zrovna jako si chci zahrát nějakou hru, chci být tady s váma na streamu, nebo budu mít třeba něco nasmluvaného, tak podobně, tak to podle mě asi půjde. Myslím, že bych tě mohl poprosit o takovou malou pomoc. Dělám na takovém overedit videjku, jak se zahrát draček a mám tam takové sceničky malé, kde se mezi sebou baví různé postavičky. Už tam mám pár lidí, co hrají dračák z internetové scény, mám, ale chybí mi tam ještě jeden hlas pro paladina. Měl by si potom pár minutech čas mít 2 až 3 větičky namluvit, to bych asi zvládnul, tak mu napiš PMku. Okej, tak uvidíme. Jinak prime time 6 ráno to jistí, přesně tak. Už jste zvyklý, že jo? Je strašně moc pastí. Teď zase vybouchnem. Mě strašně zajímalo, kam to vede. Jo, prostě toto není náhoda. Ičere, ahojky. Dobré, uděláme to tak. Tady trošku rozdělíme, ale vezmeme manka, a to tady projde. Jo, tady ještě můžeme povídat si. Aha, já jsem tam se přehlídnul, pane, musíte víc ječet a hekat, že vás to bolí. Tady ty vole děláte. Stone Lord, tak. Ty vole, okej. Come to finish the job. Kdo jsi? An idiot. That's who. Started a fire, couldn't bloody win. By the gods, it hurts. Help me. Please. Stínový strážce, ahojky, vítám tě tady. Okay, podíváme se nejdřív na ránu, v jaký, jakoby, jak moc ve velkých bolestech je, jo? To je blbě. Stop! Stop, please! Just end this! Get this blade out of me. Use it. Kill me. Kill me now. They failed. Fuck. Slit him open, make him suffer, make him scream. Kde je Izu, přesně tak. Izu hraje podle mě, nechce to mít vyspělovaný. Jsem narazil na tvé video, kde vysvětluješ Baldur's Gate a musím uznat, že to teď chápu trochu lépe. To mám radost, stínový strážce. Hodně lidí tady přišlo cválně, jo? To bude spousty kecat, ale já tě vyfiltruju. Čete, kdo z vás je tady nově na Twitchi, právě protože vidělo moje video na YouTube? Jedničky do chatu. A pár jich bude. A já ti řeknu, Vajtos kecá. Jirko Brenku si ahojky. Ale mám radost samozřejmě, že to těší. Budou další videa, plánuju další a zatím mám nápady třeba na dalších 10 videí, takže určitě jich bude hafec. Never kecá. Dreamen nekecá. No, to je to. Krepet taky kecá. No prostě pár jich tu je, jo, oni mě v tom zase nechávají, stínový strážce, ale to je tady místní komunita. Každopádně díky za follow, doufám, že ti tady bude líbit. Tak já to udělám rychle, nebudeš nic cítit. Já bych možná pomohl teď už nově a to už nejde. That's it. I'm ready. Počkej.